Dobrý den, já vás vítám u absolutně předvánočních novinek z parfumérie. Dnes jsem si pro vás připravil novinku ze světa vůní, rovnou dvě novinky, a to Trussardi, což je jemná vůně, mírně dosladká, prodává se takhle v kazetce. Další vůní je potom Gucci Flora, což je parfémovaná voda taktéž a prodává se ve třech velikostech, je to květinová vůně. Další novinkou z naší exkluzivní značky Tomáš Arsov, a jsou to tři velké novinky, je šampon a kondicionér na blond vlasy a šedé vlasy a dále potom mýdlo, které je vůní taktéž květin. No a to, co vidíte tady dále, to jsou naše kosmetické novinky již v vánočním balení. Obsahují nejrůznější komponenty, samozřejmě přirozeně pro tělo a péči o pokožku. Ty sety jsou buď německé nebo španělské výroby a obsahují většinou mýdlo, tělové mléko, většina z nich obsahuje i velice populární bomby do koupele. Jsou za hezké ceny. Já ještě takhle ukážu ty taštičky. Těch je několik druhů, ať už jsou zlaté, stříbrné nebo takhle z obrázky. A samozřejmě potom jsou větší či menší ty sety. Setů je dostatek. A dále bych rád zmínil, ačkoliv jste již viděli reklamu na vánoční ozdoby, i nadále prodáváme české skleněné vánoční ozdoby a něco málo doplňků. No a to je ode mě vše. Příští novinky už nebudou úplně novinky, ale necháme se překvapit. Já vám přeju hezký večer a naschledanou.